that. Nu lại gì luôn. Zase mě nevidíte. Na to můžu vysvět. Takže tam dám jinou židlu. Tak. Tady si dám tohleto. Věc divnou. Furt mě nevidíte, co tady je. Tak takhle. Jo. Ještě se posunu trošku. Ach. Tak čau, mi chtěli Just Dance, já vím. Čau. Proč jsem takový retard? Tak čau. Ježi, si to pořád budu teďka opakovat na čau, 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 čau. Why not? A já nevím, jako co zajímavějšího mám tady. Mám tady Horizon, Hitman, Minecraft Story Mode. Tohle to je kravina a pak tohle to je ještě větší kravina. Takže asi tak. No GTAčka na tomhle nemám. Zatím. Zatím. Ale nevím, jestli se to laguje nebo ne, ale doufám, že ne. Hitman. No, já nevím, jestli... Zde, že Hitman je ještě víc... méně zaživnější, ale nevím. Nebo tak, co chcete teda? Se zeptám vás, co chcete teda. Co? To musíte říct. Jinak nic nemůžu uskutečnit. Jasný? Si musím nastavit monitor. Že moc řve. Ty vole, Vít je tady. No to si všimla brzo. Tak já si jdu do něj slyšet sluchátka, protože jinak budete slyšet víc ten monitor než... Ne. Pepa. Švih to tam. To uslyšíte. A jestli ne, tak já už fakt nevím.
Tak. Dobrý. Everything is all right. Už to říkáš po druhý, tak čau. Doprčit té bestie. A máš po ptákách věcičko. A já za chvíli taky. Hm? Musím se to ještě slumit porozumně. How to override a sawtooth, if I can get in close. I'll keep my stomach quiet. Can't override you yet. Is there more I can learn from the cauldrons? Pissing around and show yourself. Almost feel sorry for you.
Come out, I'll make it quick. Healing supplies. Lucky. For you to hurt. No space. Tak teď už mě slyšíte, já jsem ten mikrofon totiž měl za play, na vyplay mod. I can't, I need help! Dáš, any braves out there, help me! This is more than I can handle, help! I need a little help over here, please! Get out of the open, chap! Need some help, anyone! Doufám, že za to aspoň něco dostanu. Sam. Jau. Ano, zaplay na vyplay mod. Come on, hit! Prdele, kde je? Po mě někdo
hate this weapon. I missed. Ježiši, tenhle. No a ještě, aby to nešlo teďka. Do you have time to speak? Could you come here, please? Ještě, aby to teďka nešlo. Oh, mother be praised. Could I talk to you? You got me through. Thank you. Já nejsem teď. To čo bylo teďka? Get this over with. Grazerlands, když to je Shellwalker. Ještě to je retardovaný tohle. Už nějaký nápady na to, co mám dělat? Čo? Je to hra Horizon Zero Dawn. Kdyby se ptal... Já jsem tady retardice ptal. Co tohle je za zvík? Jo, to je tohle. Oh shit. Tak. Dawn? Ano. Horizon Zero Dawn. Frýska nejste. Co mám za luk? Precision. Já to jdu připevnit k zemi. Tuhletu věc. Nevím, co to je za zvíře dinosaura. That one held. Říkal právě jako, co to? Ono to je v popisku? To ani nevím. Ale to jsou jenom watcherové, tak... Po těch jdu. Čus, kreténě. Hej, já jsem za váma. Proč jsou tak tupí?